S Meloxem jsme se rozhodli, že si hrajeme mod na Ether. Tohle je part 2, takže jestli jsi ještě neviděl jedničku, tak se na něj rychle podívej. A furt se sekám. Já nemůžu chodit. Já nemůžu chodit. Taky vidíš to, co já. No. Proč můžu lítat? Jo, já mám toho králíka na hlavě. Ne, já můžu lítat díky tomu králíkovi. To je vše... Kámo, kdo seš? To si beru. Sakra, ty mě hituješ? Tak já budu hitovat tebe, když seš tak blbý. Kámo, blbej anděl. On mě zabil. Pomoc. Mám svůj armor? Nechoď tam, být tam reálně nechodím, být tam Okay. nechodím. Choď tam. To je chodící čestka. Ne, To je reálně pomoc, já mrtvý. jsem mrtvý. Kámo, tak jo, já ji zabiju. Já jsem lepší PvPčko než ty čestko. Kámo, ona mě kouše. Ona mě zabíjí přes můj štít. Co děláš, blbej anděle? Nečum na mě, zabij tu čestku, ne? Však má oko. Ty mě ještě budeš mlátit? Tak mě tady mlátí tvoje truhle. Mohl bych really dostat bolet. Ale já bych... Yes! Ne, prosím řekněte těm čestkám, ať mě nepapaj. Tak čau.